jsme po snídani, co jsi měla na snídani. Kašičku, která ti nechutnala, tak jsem to musel dojídat. Velča není na zdraví kaše. Tak jsem si radši dala. Tak si dala toustový chlebík. Který jsem si dal potom taky s burákovým máslem. Hello. Hello. A my jsme tam nemohli jít, protože bylo...
Ne. Studuji fotku s tím ukulele. Tak, kam jdem teďka? Co to jmenuje? Na okýnko se podívá. Jo, na okýnko. Thank you.
Pojď, Aluno, makej. To je obří. Wow. So tell me what you see. Never ending free. Oh, take me to the home, the place where I belong. Take me to a wonderland where the flowers sing, my friend. The mavej přádě. Jo. So this was an Archies National Park. It was a beautiful here. So leave a like and subscribe for more videos from America National Park.
Co? Motočce? To je dobrý. I'm a mountain lion. Něco prožili na cestách. Mrašeček, nazdar. Čarus, čarus. Tak já si vezme včeličku ještě jednou na video. Naše první jídlo, our first eating, Pizza Hut. Čekáme na pizzu. Ямка.
Kdo pak to tady kašle? Pacient. To je bazén a tady jsou hory v Utahu. Jdeme do vody. Zima. Oteplit rychle. Jo, tak teď jo, teď už je teplo. Brr. A komár tady je jeden, ještě pořád dva. To je ono. Dobrý? Ty jo, mě brvě. Mamka už to vzdala. A už začínají zase komáři. Začínají. Přišli jsme s posilou. Fakt přišli, ale. No. Zdárek. Vás zdravíme z nočního koupání tady My Place Moab. Potom, co jsme mamce zařídili mobil, byl hodný pán recepční Juan, který se toho ujal a šel se pojat do schránky. Už jsme chtěli jít na poštu, tady místní na poštu, vynadat pošťákům, ale nemusíme, že? No. Chudák šel s klíčkama až dolů. Obětoval si, že? Jo. No a my už jsou tady komáři, že? Co vám ještě řekneš? Ale voda je teplá. Voda je teplá, kolik má stupňů? To nevíme. No, to nevíme. Sprchy tady jsou taky za náma. To jsou převlíkárny, lomeno sprchy a záchody. Že jsou tak? Lehátka. Lehátka jsou taky tady. Jo, i ten záchranný kruh. Jo, záchranný kruh máme taky. Nasíčko taky. Fuj, ty svině, nechte mě. Co to ještě? Komáři. A je to pěkný tady. Taďka plave. To je fakt s tebou, Kouši. Jo, já ty komáry. A Luno, to má tak 50 stupňů. To je dnešní Archies, ale mnohem lepší. Tak to bych nedal. To se týče tak plotně. To bych nedal. To je super, to je paráda. Ty se máš. Kuk. To jo, to nikde nemáš. Tady mají grill dokonce. Tady harleáři. Nejsou. Dobrý. Mamka rozbolé mobil už teďka. No, myslím, že to nepojde, Kaj, že budeme muset počkat na pokoj. Víš, že by to šlo, ale počkej si na pokoj. Já si to asi tak. Je tady na ulici někde. Tak co, Luna, dobrý? Tak, já jdu domů, jsem píchanej od komára. Jdeme. Jsou tady komáři. To je starší Samsung a to je novější. No a tady je pivo. Tak pojď, natočím. Tady si ťuknem.